11. ročník najúspešnejšej svetovej talentovej show prichádza. Je tu čas, aby sme začali. Jdeme na to! Příběhy plné emocí. Vy jste hvězda. Kde jste byla celou tu dobu? Mám zážitok, děkujem ti za něj. A talent, aký sa len tak nevidí. Prosím vás, ticho, jde o život. Bylo to zabijácké. Za mě ano. Show sa začíná. Mě to úplně odzbrojilo. Jseš dobrý a já ti fandím. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.